Takže lidi, tady jsem zpátky s Airsoftovým openingem. Jdeme se podívat, co je v téhle velký obrovský pesti. Tohle to jsou bombičky, plynový, konkrétně CO2 do mýho Shadowa, což je nice. A hlavní věc v tomhle jsem balíku je tahle překrásná M4. Tohle je kráska. Je to teda plast, ale jedna z těch lepších. A uvidíme, jak bude střílet.